Již po 13. projde v sobotu 25. února historickou částí Chebu masopustní průvod. Má tady někdo žízeň? Sraz Masek je před Západočeským divadlem ve 13.45, odkud se průvod ve 14 hodin vydá v doprovodu kučerovců tradiční trasou na náměstí, kde před radnicí masopustní masky přijme starosta města a před muzeem dojde k pochování masopusta a vyhlášení masky letošního průvodu. Ředitelka si dovolila se svým týmem vyhodnotit za nás za všechny nejlepší masku. V muzeu bude vyhrávat kapela Kartáč při bohatém trhu masopustních hodů a ve Valštinské obrazárně skupina historického šermu Rectus zavraždí Albrechta z Valštejna.